Starosta Jan Skořepa, hezký den, pane starosto. Dobré odpoledne, pane redaktore. Dělá město dostatek pro novou bytovou výstavbu? Myslím si, že dělá, co může. Ono při tyhle ty otázce není jednoduchá, je potřeba se vrátit trošičku do historie. Městu jednak nezbylo mnoho peněz na účtu a poměrně velké dluhy, aspoň v tom listopadu 2010, když jsem měl možnost se s tím seznámit. Městu ale ani nezbylo mnoho pozemků. Řada pozemků je privátních a díky tomu prudkému rozvoji v průmyslové zóně Solnice Kvasiny ta cena pozemku neuvěřitelně stoupá. Tím ale nechci říct, že město pozemky nemá. Ale jsou z historických důvodů, nebo byly v územním plánu, ta situace někdy v roce 16 ještě nevypadala tak dramaticky, protože pokud se někdo podívá, jak vypadala nezaměstnanost v Rychnově nebo na úřadě práce někdy v tom začátku roku 16 nebo v roce 15 a kolik byly záměry Škodovky a jejich subdodavatelů přijmout lidí, tak se bavíme asi o 2,5 tisících nezaměstnaných v tomhletom regionu, jenom v tomhle regionu. A bavíme se o 1 300 pro Škodovku a 400 lidí pro subdodavatele. Čili ono to nemělo být žádné drama. To, co se stalo potom, bylo naprosto neočekávané a pokud to někdo očekával, tak to neřekl nahlas. A pokud někdo někde jednal, tak to nerozhodně neprojednával ani s Kvasinami, ani se Solnici, ani s Rychnovem. Čili, no, ale počkejte. Já se k tomu vrátím. Čili jestli dělá nebo nedělá dost. Z dnešního pohledu, kdy si někdo může myslet, že lusknutím prstu se začnou stavit byty, je to možná málo. Z toho pohledu, že musíte sehnat peníze, musíte přesvědčit vládu o tom, že je potřeba vypsat nějaký grantový projekty, které jsou zaměřeny na takovýhle strategický průmyslový zóny. Pak musíte napsat přihlášku, což se teda stalo. A vzhledem k tomu, že ten stav v tom hospodářství a v té Praze na rovinu je takový, jaký je, tak to stavění nebo respektive ty žádosti o stavbu v případě městských nájemních bytů se počítá, že se budou dávat 4 žádosti po sobě. Čili v roce 18 jsme dali, předpokládám, že na konci 18 město dá znovu na rok 19, 19 znovu a 20 znovu. Tam se počítá v tom vládním usnesení, který se této zóny týká, že se takhle bude stavět postupně 4 etapy. Je to tam na 4 roky. A to mluvíme o těch městských bytech. O těch městských bytech. A co se týče bytech v rukou soukromých developerů? Pak je tady několik developerů, u některých pochybuji, že opravdu chtějí stavět. Někteří stavět chtějí, jeden z nich má teda platné územní rozhodnutí, jestli se nemýlím, pokud se něco nezměnilo od minulého týdne. Připravuje se další projekt směrem na Dlouhou Ves, ten jde prakticky vyloženě na soukromých pozemcích a prakticky bez spoluúčasti města. Jo, ale vím, že tady existuje. Existuje tady další soukromý subjekt, který chce, troufnu si říct, ve spolupráci s městem stavět taky nájemní bytový dům. Čili ono se tady rojí, řekněme, řada projektů. Některé jsou opravdu na začátku, některé jsou už v pokročilejším stádiu, ale oprávněně se domnívám, pokud se nestane nic mimořádného, že v příštím roce začne výstavba jak bytů na prodej, to znamená komerční výstavba v tom trojúhelníku mezi Starou a Novojovarnickou, respektive výstavba nájemních bytů ze strany města. A k tomu teda ještě existuje projekt na Velké Lání, kde jsme připravili projektovou dokumentaci, získali jsme dotaci, na rovinu říkám opět, je to v souladu s tím vládním usnesením, a je tam připraveno, nebo bude připraveno v polovině příštího roku 16 parcel. Z toho po prvním kole je prodáno, a to mě překvapilo, pouze 5 parcel. Takže teď dávám do zastupitelstva 17. září návrh na to, aby jsme vypsali druhé kolo a pokračovali v prodeji. Pojďme se ještě vrátit k těm bytům. Zaznívají hlasy a otázky. Nezaspal Rychnov? Nemělo tohle to být hotové před 2-3 rokama? Já jsem vám na to odpověděl už na začátku. Ten záměr, který je v usnesení vlády, který podpořila vláda, podepsal to tehdejší premiér Sobotka, tehdejší hejtman Franz a 2 členové představenstva Škodovky byl, že Škodovka navýší o 1300 lidí a u subdodavatelů zhruba o 400 v době, kdy na Rychnovském úřadě práce bylo 2,5 tisíce nezaměstnaných. Čili popravdě řečeno, ona ta situace takováhle v roce 15-16 nebo na začátku vůbec nebyla, tak jak se to vyvrbilo, že najednou ve druhé polovině 16 ten komplex jednak Škodovka plus subdodavatelé, najednou tam přibylo 5 tisíc lidí. Ta situace se změnila v podstatě obrazně řečeno ze dne na den.
Takže ano, hlasy se můžou ozývat, jo, ale pokud je někdo v obraze, jak to funguje v Praze, jak rychle to funguje v Praze, a já vám k tomu ještě pak ty rychlosti něco řeknu, a jak rychle se vyřizuje stavební řízení, a jak jsou dneska dostupné projekční kapacity, a jak dlouho trvá vyřízení stavebního povolení, tak já si myslím, že město nezaspalo, město dělá, co může. Ale k ty rychlosti vám řeknu asi toto. Jsem často kritizován, že v tom vládním usnesení mohla být řada jiných věcí. Víc. Dobrá. Měl jsem na to 2 dny. 2 dny na to, abych napsal, co si myslím, že by mohlo prospět Rychnovu ve vztahu k tak bouřlivému rozvoji. To byla příprava na to druhé vládní usnesení, které je z června 2017. Jo? 2 dny. Spíš 1,5, protože ve čtvrtek přišel mail a v pátek odpoledne to chtěli. Tak jsem to konzultoval s paní místostarostkou, dali jsme dohromady nějakou představu a všechno muselo být vázáno na rozvoj ty průmyslové zóny. Ne, že si tady budeme vymýšlet ještě tamhle a ještě tamhle. Tak, pojďme se já vám to ještě domluvím. Jo? A po těch 2 dnech jsem to poslal, když jsem se díval z okna a psal jsem tam čísla jako peníze, které by byly asi potřeba a neměl jsem v ruce ani studii, natož pak něco jiného. A pak 3/4 roku trvalo, než vláda to usnesení přijala. Takže já si myslím, opravdu jsem přesvědčený, byť se to může zdát komukoliv, jakkoliv, město nezaspalo. Dělali jsme, co mohli, a pak jsem 3/4 roku jezdil do Prahy a přesvědčoval, že je to opravdu potřeba. Pojďme se ještě vrátit k těm pozemkům na Velké Lání, kde, a když tak mě opravte, se pohybuje metr čtvereční kde kolem 1100, 1200 korun. Ne, my jsme vypsali výběrové řízení, protože zase podmínkou té dotace je, že to bude na městských pozemcích, a že tam bude transparentní prodej za metr čtvereční. Čili zastupitelstvo odsouhlasilo startovací cenu 1210 za metr čtvereční, což znamená pro mě 100 000 korun a 210 je DPH, který státu odvedem. Čili těch 210 my je vyberem a státu odvedem, protože když prodáváte stavební pozemky, tak to DPH musíte odvíst. Dobře, 1200 za metr čtvereční, ano. Což je na Rychnov dneska asi standardní cena, možná ještě docela dobrá cena, výhodná cena, možná, ale jo. Jestli se prodalo 5 ze 16 pozemků, budí to na mě dojem, že zas takový hlad pobydlení tady asi není. No tak je to, pane redaktore, otázka. Mě to, já už jsem vám to říkal tady, mě to překvapilo. Mě to opravdu překvapilo. Jo. A teď si počkám ještě, když se vypíše druhé kolo, jestli se ta situace nezmění. Ale ze 16 parcel je skutečně pryč 5. A to si troufnu říct, že ta vývěska, jak na internetu, tak v papírové formě na veřejné desce, visela celý prázdniny. A dávali jsme pozor s termínama, aby i Škodovka, která má celozávodní dovolenou, aby tam nikdo nemohl přijít, že to bylo staženo v té době, kdy byla dovolená, aby měli všichni dost času. Takže ještě jednou slovy, je ještě ne podepsaný smlouvy, ale je obrazně řečeno prodáno 5 stavebních pozemků ze 16. Takže asi to nebude taková hitparáda, jak si někdo myslí. A za druhý s těma bytama oni se stavět budou. Je jenom otázka, jak to bude vypadat a myslím si, že ta výstavba bytu musí proběhnout na nějaké etapy. Protože popravdě řečeno, vy víte dobře, že v 90. letech se v Rychnově brutálně zprivatizoval bytový fond a řada těch bytů slouží k ubytovnám, k podnájmu, kde ti nájemníci nemají dovolený přihlásit se k trvalému pobytu. Takže ono tady bytu zase tak úplně málo není, ale slouží k výdělečné činnosti. Je to nový biznis, který tady dřív nebyl. Takže ano, byty se stavět budou. Proto jsem nebyl megaloman, abych si říkal, že budem stavět 500 nájemních bytů. Řekl jsem si, že 100 a taky musí něco pojmout region a nejenom Rychnov. A doufám, že těch 100 teda v klidu obsadíme. Domnívám se, že ano. Je otázka, pokud se tady objeví víc developerů a objeví se tady řádově 500 bytů, jestli budou k prodeji. A jestli taky část z nich nebude sloužit jako ubytovna. Jo? Ale taková ten legální, skolaudovaný byt, a v tom je někdo podnajatý, kdo tady někde pracuje, ale ve skutečnosti město nepřináší nic než náklady, protože tvoří odpad. Na začátku roku jsme, pane starosto, mluvili o rekonstrukci dnes už bývalé budovy kina. Kdy začne? Teď popravdě řečeno, nebo v tuto chvíli čekáme na dodání elektronických výkazů výměr a vypíšeme veřejný výběrový řízení na dodavatele, protože projektovou dokumentaci v papírové formě už máme.
jsme zaregistrováni na ministerstvu financí, kde jsou připraveni od letošního roku do konce roku 2019 tu stavbu do výše 90 milionů financovat, zbytek musí zaplatit město. Čili až na tu projekční fázi, která teď trošičku drhne, protože byly dovolený a jak říkám, projekční kapacity je jich hrozně málo a termíny se natahují. Jsme v zásadě připraveni, předpokládám, že někdy v první polovině září vypíšeme výběrové řízení, někdy v říjnu, když to půjde dobře a nebudou nějaký problémy s odvoláním a podobnými věcmi, abychom mohli podepsat smlouvu a v letošním roce by se mělo začít asi s demoličními pracemi a potom pokračovat. Výhoda je tam ta, je na to poměrně málo času, že se díky tomu, že se tam dá topit, tak se tam dá dělat přes zimu. Na internetu jsem v souvislosti s bývalým kinem zaznamenal diskuzi, že by lidé radši než 100 milionů do budovy kina viděli 100 milionů do areálu koupaliště ve Včelném. Areál koupaliště ve Včelným, víte, to je sezónní záležitost. Letos bylo extrémní léto a bylo asi 35 tropických dnů. Zažil jsem tady roky, za těch 8 let, co jsem na radnici, že taky bylo těch tropických dnů 5 a koupaliště těžce prodělávalo. Já se všema souhlasím, že investiční zásah do koupaliště ve Včelném by byl nezbytný. Myslím si, že to 100 milionů stát nebude, budeme se pohybovat někde mezi 30 a 50, ale pak se dostáváme do té situace, co dřív. Koupaliště ve Včelném nebo čistírnu odpadních vod, která přestává plnit požadované limity. Ono to bude tak investičně podobný. Jo? Čili souhlasím, že koupaliště ve Včelném by potřebovalo investiční zásah. Bude v řádu 50 a je to na 2 měsíce v roce. Čistírna odpadních vod slouží každý den a všem obyvatelům Rychnova a opravdu se dostává svými parametry na hranu dneska požadovaných parametrů. Čili tam ty peníze natýc musí. Pokud se bude extrémně dařit, tak se určitě i s koupalištěm ve Včelném bude něco dít. Říkáte, že se bude něco dít s koupalištěm v následující 4 roky? Budu rád, když se to tak stane. Ale znovu říkám, Rychnov má desítky kilometrů vodovodních a kanalizačních trub a některý z nich ležejí víc než 50 let, některý dokonce 100 let. Teď jak v Habroví předěláváme vodovod a kanalizaci, tak ten litinový vodovod tam leží 100 let. Kandidujete za měsíc znovu v komunálních volbách, ucházíte se o místo starosty, pokud tady budete. Jaké byste měl plány, třeba ty nejdůležitější? Co byste chtěl za ty 4 roky ještě stihnout? Za ty 4 roky já mám 2. Já mám 2 plány, který bych chtěl stihnout. Výjima toho ostatního, ale ty 2 považuji za nosný. Tak jak jsem v těch minulých obdobích považoval za důležitý, aby jsme snížili zadluženost města a nenadělali dluhy nový, tak teď, a všichni to vědí, a já jsem o tom teď i psal do zpravodaje a řeknu to na rovinu, všem se omlouvám, ale ono nebylo zbytí, než zvednout daň z nemovitosti v roce 2012. Nebylo zbytí, v té době končila krize, daňové příjmy byly poměrně nízký, splátky byly poměrně vysoký, takže jsem si vědom, že všichni občané přispěli, ne že to zaplatili, ale přispěli k tomu, aby se dařilo to splácení a umořování dluhu. V roce 2019 se splácí první z těch 4 úvěrů, který jsem tady nalezl, když jsem sem přišel v listopadu 10. V roce 2021 se splácejí zbývalý 2, a zbývá ten jeden, který má kořen někdy v 90. letech a ten se bude splácet někdy až do roku 2027. Čili po roce 2021 na rovinu říkám, že pro rok 2022 bych rád navrhl snížení daně z nemovitosti na základní úroveň v Rychnově. To je ta jedna základní věc. A ta druhá velká věc, v roce 2005 tady ti předchozí představitelé podepsali dodatek smlouvy na 15 let se společností Aquaservice. A systém funguje tak, že investice do vodovodu a kanalizací platí město, Aquaservice vybírá vodné a stočné a platí městu nájem. Ze zákona ale vyplývá, že město by mělo plnit nějaký plán obnovy a rozvoje a ten je tak řádově o 6-7 milionů ročně větší než ten nájem, který dostává město od Aquaservice. Čili obrazně řečeno, někde musím vzít peníze, abych plnil ten plán obnovy a rozvoje, do těch trubek, které nejsou vidět. A ono to potřeba je, chci zdůraznit. Takže moje představa je, že až ta smlouva vyprší a ta vyprší na konci roku 20, že se město zařídí tak, aby, jak bych to řekl obrazně, aby město vrátilo vodu těm lidem, kteří tady bydlí.
teď bych nechtěl být konkrétní, ale rozhodně chci, pokud to budu moct udělat, aby se poměry v této oblasti výrazně změnily. A to jsou ty dvě věci, které bych rád udělal ještě, pokud tady budu. A na rovinu taky řeknu, že pokud tady budu, tak v těchto volbách, které budou 5. 6. října, kandiduju nebo ucházím se naposledy o pozici starosty. Dál už nechci. O mě taky přibývá nějaký věk. Myslím si, že řada věcí je vyřešených, ale tyhle ty dvě, když se mi povede o tyhle ty dvě, tak to budu považovat svou misi za splněnou. Tak. To jsou dvě věci, které nejsou vidět, jak vy říkáte. A z těch, co jsou vidět, tak slíbil jste koupaliště. Já jsem ho neslíbil. Já jsem říkal, že budu rád, když tam budeme moct něco nalejt. No samozřejmě, budeme stavět byty. Přestavíme kino. Budeme pokračovat ve vodovodech, kanalizacích, čistírna odpadních vod. Budeme pokračovat v chodnících, v ulicích, v dětských hřištích. Tak, jak byli lidi zvyklí, budeme fungovat dál. Čili budeme pokračovat v tomhle nastoupeném trendu. Jednou jste se nechal slyšet, že byste chtěl pokračovat v Havlíčkově ulici, ať už směrem dolů, tak i směrem nahoru. Jak by to mělo vypadat konkrétně? No, tak ta Havlíčkova ulice směrem dolů je celkem jednoduchá. O tom jsem mluvil s panem architektem, který připravoval tuhletu fázi. Tak jak to, když vycházíte směrem ke Kněžně, tak tímhle směrem až ke Kněžně. Jo? Prostě ten styl. Jo? Čili tam je to relativně jednoduchý, akorát to bude drahý. Myslím si, že bude nezbytný udělat něco s náměstím, minimálně schodníky. Pustit se do Panské, celý prostor kolem společenského centra, Poláčkovo náměstí. Tady je práce, kam se podíváte. Jo? Čili tak, jak byli lidi zvyklí a budou-li ty možnosti, tak budeme pokračovat v investičních činnostech ve prospěch města dál. A úplně poslední otázka, pane starosto, co říkáte na kandidátky do letošních komunálních voleb? Překvapilo vás na tom něco? Mě hlavně překvapily dvě věci. Překvapilo mě, že některé celostátní strany, které mají poměrně významný podíl a dneska třeba jsou ve vládě, v Rychnově rekandidují. To mě překvapilo a nechci to komentovat, prostě mě to překvapilo. A za druhý, a teď nevím, jestli to tam dáte, překvapilo mě, že někteří lidé, kteří velmi dobře vědí, jak to ten starosta dělá špatně a dokážou o tom poměrně významně psát, na těch kandidátkách nejsou. Já bych považoval v celku za chlapské, když teda říkám, že ten člověk to dělá špatně, tak bych se měl postavit, zkusit získat důvěru lidí, převzít zodpovědnost a ukázat, jak se to má dělat líp. Ale to se neděje, pane redaktore. Takže to mě překvapilo taky a nevím, co si o tom mám myslet. Říká starosta Jan Skořepa. Díky za rozhovor, pane starosto. Já vám děkuju, pane redaktore.